cel, který dává našim chovankám, který dává našim chovankám lehce znamení. Lehce znamení. Pane Varhaníče, pane Varhaníku, pane Celesténe, pane Celesténe, tak kdo to je, já nemohu nikoho vpustit. To jsem já představená, to jsem já představená, pane organisto. O, paní představená. Tak jest. Prosím tisíckrát za odpuštění, ale jsem v tomto okamžiku poněkud lehce oděn a nemohu se objevit vzhledem k přísnosti. V tomto ústavu panují cíleč. Radši ten několik okamžiků laskavě poschovit, abych svůj oděv doplnil. Nemohu se takto představit. Velmi vážená paní představená. Nebylo mým přáním vás vidět, pane organisto. Přišla jsem vám tolika připomenout, že za čtvrt hodiny mají vaše nejlepší žačky zkoušet zpěvy nedělní. Protivadlo pan Florino. Dívčí, tam za to ctí je Florido. Setkali s kým se Florido? Setkali s kým se Celestem? Tu neví se zda Florido. Pan režisér Josef Koníček pohostinsky režíruje operetu Mamzel Nituš v Komorním divadle. A kromě jiných zajímavých režijních postupů, tam má pozoruhodné obsazení. Například v roli Celesténa. No tak pozoruhodnost to je, je to pan Zímach. Josef Zímach, známý zpěvák, herec, kterého jsem dotáhl v podstatě. A celá ta záležitost začala v divadle ABC, kde jsme spolu dělali pod režijním vedením Rudolfa Vedrala hru Černošský pán Bůh a páni Izraelité, kde Zíma zpíval a jednou jsme takhle seděli v klubu a já jsem tak jen tak zmínil, jsem se říkal, zkusím to, jestli by si nechtěl v Plzni zahostovat. Takže ho tady prostě máme a myslím si, že aspoň za sebe mluvím, že jsem velice rád, že tady je, že prostě mám pocit, že na něj lidi budou chodit, protože ho mají rádi. Plzeňští diváci budou moci porovnávat se svým hercem, panem Samkem, který alternuje v této roli s panem Zímou, ale mě by zajímalo spíš jiné takové zvláštní obsazení muže do role fotnířky. No tak to je takový form, no. To je takový form, prostě ten Jarda Hajduk tak, jak vypadá, že jo, tak jak si, já bych se nechtěl nějak dotknout, ale prostě jsem říkal, já to s tím zkusím, možná, že to bude jako fort dobrý. Paní Grafneterová alternuje v roli fortnířky s panem Hejdukem, nemýlím-li se. Můžete se nám odlíčit, nebo částečně odlíčit, aby jsme poznali, že skutečně jste tu radost ženský part. Vám mohu udělat, bude to tedy dost hrozné, ale já si myslím, že to vaši důstojnost nějak neschodí. Naopak, mě strašně fascinuje, jak si v této roli děláte srandu sama ze sebe. No to musí být, jinak to ani nejde. No tak jestli je člověk herec, no tak musí umět všechny tyhle proměny. Dámy vašeho věku, naopak kavárně si jak si zakládají na své důstojnosti, ale se tady hrozně vyblbnete. No, tak to je báječný, právě se vyblbnout takovýmhle způsobem. A jak právě vy jste říkal, alternuji s panem Hejdukem, ale to je takové rčení o Mamzel Nituš, že v Mamzel Nituš mohou hrát všichni herci všechno. A tohle to skutečně tedy je dokument toho, že je to pravda. Sestro Fotnířko, přineste prosím faravák. Tak a pomalu. Postavte, měl jsem. Pane inspektore, naše nejlepší žákyně vás očekává. Opuštění, malá slečo zděna, obnelekejte se, já vím, že tato smatý dnes je cena, nevidila, že v ní žádný. Smělost, nikdy čas, co zvědnout,
Nádhernou roli Denisy alias Mamzel Nituš alternují paní Orlová Hrdinová, kterou jsme při generálkách nezastihli, protože je nemocná, a paní Růžena Knopová, za kterou jsme zašli do její šatny. Jste pátou Nituškou. Jak se v této pozici cítíte? No, řekla bych, že docela dobře. A myslím si, že jsem byla inspirována tou Nituškou, která byla přede mnou, kterou já jsem viděla asi, mě bylo tehdy 6 let a v podstatě na mě zanechala velké následky, bych řekla, protože rozhodla svým způsobem i o mém dalším životě. Protože v té době jsem se vlastně zamilovala do divadla a tím pádem i do Nitušky. A tehdy jsem se tedy vlastně rozhodla, že půjdu k divadlu, protože na mě zanechala veliký dojem, hlavně z té pozice, že Nituška je člověk, který je v podstatě člověk dvou tváří. Na jedné straně je to pokorná schovanka v klášteře, na druhé straně je to takový čertík, který vádí bez jaké lotroviny. Alternuje v roli majora s panem Kovářem, ale to není, myslím, první nastudování vaše Mamzel Nituš. No moje je to nastudování páté. Vážně páté? Utíká to. Když jsem sem přišel v 60. roce, ještě mladší, že jo, tak jsem dělal na záskok ředitele, protože ten kolega odcházel, já jsem sem za něj jako nastoupil. No a pak jsem dělal v těch dalších 3 premiérách, už jsem dělal majora. No a teďko to bude vlastně tedy tím pádem 3, 4, 5, kdy dělám po 4. majora tedy. Tady vidíte, že muži nestárnou. No tak já bych ještě takhle bych podotk tedy pro diváky, kdybych směl, že bych použil slov toho ředitele, co jsem tu hrál poprvé. Doufám, že se to bude líbit a že si zajedeme i do Paříže, abychom to sehráli i tam.